Pojď, to je rozcvička, začátek. Musíš koordinovat. Tady dělat bojový sport. Šup, šup. Když jsi nahoře zakvěl. To je jedno, jakkoliv. Hop, hop, prostě plásne. Hop. Pořádně. Plás. Tady jsou ty složitý bojové techniky, takže tohle je úplně pro děti. Musíš to zvládnout. Šup. Hop. A tělo nám vůbec nic nedělalo léta, co? To jsme se váleli, flákali a teď neděláme ani paňácu. Šup, to je rozcvička, skákej. Tohle je pro děti, to jsme ještě nic nedělali, to je pro děti, jsi ve strašném stavu. Kluci byli na prvním tréninku, všichni 4. Sebelítost je na hovno, sebelítost zabít, nelituj se, šup, šup na sebe zlej. 3 Angličany, šup, 3 Angličany, hned. Šup, hodíš pozdě a makej, dělej, ještě jeden. Vydechni se, no. Neumírej, tu nemáš ani 10 toho, co kluci dostají na první tréninku. 1000. Jsou záchody. Záchody jsou zále uměrlo. Bacha, konce pořádně. Ty nezničíš. Ne, ty se rodíš, kámo. Teď se teprve rodí, bojovník. Pomaličku. Bys viděl, jak vypadají tvrdý chlapy. Já si myslím, že jsi tak kouřit. Budeš muset hodně věcí přestat a hodně věcí začít. Počátí jedem, technickým skokem, čekají na nás. Pán vás upozorňuji, kdo se dívá. Pokud to posiluje, nebo dopadnete jako idiot. Naprostej blb. Martine! Jako pružina. Jako pružina. Dělej, ještě jeden. Sežerou tě v tom ringu, ty vole, když te takhle budeš mářit. Tam. Budeš potrava pro zabijáky. Z nás toto je populace českých mužů v 35 letech. Ven z hospod, hoši. Učí, že jsem vrah, já už nemám zájem. Dělej, kokyně. Pojď, Marťas, pojď. To nic není, to jsou puškyky. To je na distanc, to není kop, abys někomu ublížil. To je ono. Za děti bojuj, děti, vole. Ty tě seděla. Pojď, dělej. Dělej, děti, vole, děti. Pojď. Za 2 měsíce máš zápas, ty vole, v tajském boxu. Aha, vy. Dostat další šanci, jít konečně za světlem, pekle je sakra moje práce. To je peklo s Landou, to je peklo. Peklo, heraj, šup, ještě pár. Já musím na mě řvát, protože nejsem schopný sám se dokopat do výkonu, prostě jsem zlenivěl. Je těžký překonávat tohleto fotrování, se člověk fakt válí na tom gauči a on nedělá to.